Ahoj, vítám vás u dalšího pokračování Spálie. Dneska se vrhneme na vedlejší questíky. Začneme tím prvním questem, kde si máme popovídat s Najumou o tom, co si tento víkend přeje. Já jsem využila toho, že je tady festival zrovna v tuto chvíli, protože jsem se tu spavnula. A vrhneme se na tento quest, protože jinak bych musela za Najumou do vedlejší vesnice, takže toho tady tak jako trošku zneužiju. Tady dole se pokecáme o tom, co by si přála. A rovnou to tady odevzdáme vedle Hodarimu. Ano, vyčurala jsem s tím, nemusím běhat po vedlejší mapě. Tak, to máme splněný tento questík. A rovnou se vrhneme, koukám, že tady máme další vykřičníček. Se Zekim, tak ho přijmeme. No a pro Zekiho máme najít podzemí. Ještě než se vrhneme do toho podzemí, tak si zaběhneme za Kalery, protože to podzemí je trošku dál a já chci stihnout ještě ten hunt, takže se tam za chvilku vrátím, tam to prostříhnu a budeme pokračovat. No a u Kalery bychom měli vyřešit quest Mix It Up, kde vlastně Red potřebuje nějakou inspiraci na to, co vařit tady ve městě. Takže se jdeme poptat Kalery, která má vlastně tu knihovnu, ať najdeme nějaký kuchařky, ze kterých by mohl Red čerpat inspiraci. Tady máme odevzdat quest Džině, takže je to už splněný, takže to odevzdáme. A tady u Kalery jsou vlastně tyhle ty dvě knížky, takže si je takhle vezmeme, ani jsme s ní nemuseli kecat, ona nám je tu takhle rovnou připravila. Aha, oni se vzali obě najednou, dobře. Tak jo. A když už jsme tady, tak ještě koupíme ty vajíčka, který máme do prostředního questu. No a jelikož ještě máme čas, tak zaběhneme rychle do toho podzemí. Tak to podzemí je vlastně, když přeběhneme tady ten hřbitov, tak vlastně hnedka za ním je takovej jako kanál. A tam vlastně vlezeme. Tady to kočičáko i odevzdáme, tady vlastně je jeho černý trh, který... na kterým si vlastně můžete kupovat různé věci, tady má nějaký koberce a nějaký blbinky, tady má záchod a tak dále. Takže tady ten questík máme splněný. No a teď se vrátíme na ten market, odevzdáme tam Redovi ten recept, protože tady na mapě Red v tuto chvíli spí, takže musíme využít to, že tady na té druhé lokaci je vzhůru. A protože bude začínat ten Chapa Hunt, tak já si to tady pochytám mimo záznam, to vám prostřihnu, ať se na to nemusíte dívat, když už to znáte vlastně z videjka předchozího. Tak, tuto to odevzdáme a Red už zase ví, co vařit. Tak, já jsem si zatím byla odevzdat věci z inventáře, protože teďkon se vrhneme na tu druhou mapu a ještě předtím si tady vyzvedneme poštu a koukám, že si to rovnou můžeme rozstřídit. Ano, výborně. Nicméně tady ty tři věcičky, co teďkon vidíte, tak to je to, jak jsem v jednom z prvních videí zmiňovala, že si zpětně můžete ty stromy zase zasadit. Já to ještě používat nebudu, protože vím, že na to potom dostaneme úkol, jakože zasadit ty stromy na pozemku, takže ať to potom hezky mám, ať to potom nescháním, ale jen abyste věděli, jak to vypadá. Tak a protože potřebujeme Sweet Leaf, který je na vedlejší mapě, tak si tam rovnou splníme i tamhle ten horní quest, protože to tak jako zabijeme dva questy jednou ranou.
Tak a jako první si splníme asi ten první quest, protože ten je blíž než ten spodní. Ta kytička je v horní části téhle mapy, tak ať nechodíme sem a tam. No a máme vlastně navštívit ruiny, takže se tam takhle vyškrábeme, protože ty ruiny by měly být tamhle nahoře, pokud si to pamatuju správně. Tak a tady když skočíme dolů, je tu přímo vlastně značka, takže to najdete okamžitě. Tak to si sebereme a tady vlastně si prohlídneme Fkem tu sošku. No, máme to vrátit Džině, ale ještě za Džinou nepůjdeme, protože teďkon potřebujeme tu kytičku, ten sweet leaf. Dostaneme se tam rovnou od té sošky takhle přes most. A půjdeme tady doprava a tam se musíme dostat na další most, aby jsme se dostali přes tamhle tu obrovskou bránu, která je vlastně v polovině takhle té mapy. Na tu druhou stranu je víc cest, je tady vlastně cesta přes tuhle tu přímo bránu, pak je tam cesta přes ty doly, jo, že vyjdete tudy a můžete tady takhle nahoru a potom tady na konci je vlastně díra v plotě. No, my půjdeme tudy, protože je to teďkon takový ideální, že se to tady takhle hezky splachtíme dolů. No a vlastně tady za tou obrovskou zdí už můžete všude možně ten sweet leaf najít. Jo, tady poběháme chviličku a jakmile ho najdeme, myslím si, že už ho vidím. Že to ani netrvalo dlouho, je to on. Tak si ho utrhnete. Tak a my se můžeme vlastně vrátit odevzdat questík Džině. Tak Džina už tady na nás čeká, takže jí to tu takhle odevzdáme. Tak a Džina vlastně nás teďkon posílá za Hasianem. Hasian nám koukám zrovna přichází, takže za ním zaběhneme. Tak Hasian už přichází, takže to s ním tady pokecáme. Tak a to je přesně to, co jsem před chvilkou říkala, že máme zasadit těch 5 stromů na našem pozemku. Takže to si potom taky uděláme a já si u něj asi rovnou koupím recept na lepší šípy, protože s těmahle se střílí jako fakt bídně. No, já to teďkom budu chviličku lovit, protože si nejsem jistá, jestli mám doma dostatečné množství jídla na vaření, abychom si ten level udělali. A potom, až budeme doma, tak si ukážeme, jak zasadit ty stromy a možná i uděláme ty makronky, pokud se nám povede. Sakra, pojď sem, čapino. Tak, jsme doma. Já jsem teda dostala víc kůže než masa, takže nevím, kolik toho uvařím, ale zasadíme si ty stromečky. Tu máme ještě poštu od Zekyho. Jo, to je ta mince vlastně. Každopádně máme zasadit 5 stromečků a my máme vlastně, pokud se nepletu, jenom 3. Takže tady to tak jako plácneme třeba sem. Tady ten se mi třeba strašně líbí, ten si tu asi nechám celkově. Tak a ještě sem dáme třeba tenhle. No a jelikož máme 3 stromy z 5, tak zkusíme, jestli nám někdo pošle, když dáme request. Já dám takhle ten request a nevím, jestli můžu dát víc najednou, já jsem to ještě... můžeme. Já jsem to totiž ještě do teďka nevyužívala. No tak počkáme, zda nám někdo pošle. A já si tu mezi tím budu vařit a expit vlastně ten cooking, který mám fakt bídnej. Potřebujeme 3. O, dostali jsme semínko. Výborně, tak si to vyzvedneme. A já zkusím ještě teda, když tady to semínko šlo rychleji, tak zkusím zažádat ještě o jedno. A než se nám to tu uvaří, tak si ho tu zasadíme. A to je zrovna ten pěkný stromeček. O. No, tady rychle splníme tohle z toho, než nám to někdo vyfoukne, protože to potřebujeme taky. To jsme minule nedokončili, teď už máme teda 2 z 5.
Tak, tady nám teďko něco přišlo do pošty, takže Ježíši Kriste, kolik to toho je? Jo, a dostali jsme kůži. No a jelikož jsem zatím splnila vlastně jeden level ve vaření, tak si tady u Reta koupím tyhle ty recepty, které jsou zadarmo. Ale budeme potřebovat ještě tenhle ten recept a ten je až od třetího levelu. Takže ještě na tom pracuju. Tady teď chce někdo vajíčka, takže mu je tam pošleme, ať si zase splníme kousíček toho prvního questu. Máme 3 z 5, je to nekonečný. Hurá, máme třetí level, konečně. Takže zaběhneme za Retem pro ten hlavní, pro tu hlavní věc. No a jelikož Red zase chrápe, tak jsem využila toho, že tady v marketě je vzhůru. Tady potřebujeme tady ten mixing station, který si určitě koupíme zadarmo. Tak, teďkon si připravíme ten mixing station a uděláme si ho rovnou dvakrát, protože pokud nemáte dva, tak ty makronky prostě nevyrobíte. Já ho plácnu takhle sem. A hned vedle něj dám... Juj, no dobře, to je fuk. Asi. Tak. Vlastně u jednoho to začnete mixovat a u druhého musíte začít dělat ještě tadyhle tu směs. Takže kdybyste měli jenom jeden ten stoleček, tak to prostě nedokončíte. Tak, přidáme ingredienci, zamícháme to a máme hotové makronky. Makronky odevzdáme Hekle a dneska už to ukončíme, protože se mi nedaří splnit klasicky táme těch 5 hráčů, protože furt chtějí věci, které já prostě... Toto mám. Takže bychom to i... O mě někdo předběhl. Ne! No a ten prostřední questík taky nedokážu teďkon splnit, protože víc těch semínek nemám. Mám sice žádosti, ale nikdo mi to neposílá. Ona je možnost na to, že vám padnou skácení stromů, ale ta šance na ten drop je strašně nízká, takže to teďkon dělat nebudu, protože jsem tu už hodinu rybařila, abych měla vlastně na vaření, aby jsme si udělali ten level, aby jsme si vůbec ty makronky udělali, takže tam ty questíky si dokončíme někdy v budoucnu. Teďkon odevzdáme makronky Hekle. Jinak s Heklou mám takovou fintu, on když chrápe, tak ho můžete najít tady v tom templu. Pokud máte ty hlavní questy ve fázi, jako jsme si ukazovali minule, že potřebujete nachytat ty různé ryby a perly a sushi a tak dále, tak oni tam, jejich klony stojí permanentně. Jo, takže zatím to takhle jakoby očůrávám, když zrovna Hekla třeba tadyhle není a spí. Tak jo, to jsme si splnili dnešní vedlejší questíky. No a já moc krát děkuji za zhlédnutí. Pokud se vám video líbilo, budu určitě ráda, když mi dáte vědět komentem nebo lajkem. Pokud ještě nemáte odběr, tak budu určitě ráda, když mi ho tady necháte, protože mi tím moc pomůžete. A my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj!